stopičku, ano. Stopička, hledej, to je šikovná holka. Ano, hledej stopička. Tak, stopičku. Hledej. Ano. Šikovně, hledej. No, šikovná. Hledej stopičku. Hledej stopa. Stopička, ano, stopička, hledej. To je šikulka. Ano, šikovná holka. No, šikovná. Je šikovná, hledej. To je šikulka. Hledej. Stopa. Stopička, hledej stopičku. Hledej, no, a přesně tohle. No, hledej, honem stopička, honem hledej. Pojďme, stopička. Tady je stopička, tak je stopička, ano, hledej, pojď, jdeme, hledej. Ano, hledej, honem, hledej stopičku. Tak, stopička, ano, to je šikovná. Tak je dobře, hledej. Ano, hledej, stopa. Ano, hledej. Ne, hledej, pojďme, stopička. Tak, stopička, hledej, buči, stopička. Tak, šikovně, ano. Dobře. Tak, a jdeme stopičku. Tak, šikovně, hledej. Ano, to je hodná holka. To je šikovná holka, ano. No, šikovná. Tahle šikovná, stopičku. Ano, stopičku. Tak, šikovně, hledej. Stopička. Tak, hledej stopičku, ano. No, teď byla třeba vyklepaná úplně. No, stopičku. No, stopičku, takhle stopičku. Ano. Takhle stopičku. No, stopičku, hele, koukej. No, hele, no co je to? No, stopička, ano, lehni. Tak, šikovně. Ano, to je